Hrstku diváků, která se zde přišla podívat na závody psích střežení. Takže máme 2 minuty, nebo koukám 3 minuty. Dvě minuty do startu. Tak a máme tady kolečka. 13 let se věnuje tomuto sportu a jezdí většinou jednoposádkový, se dá říct týmy, to znamená. A první odpočítávání. 5, 4, 3, 2, 1, máš gol! A první závodník se nám vydává na trať 5 kilometrů. Znamená, že to je ta kratší trať. 84, Jirka Miller z Chvalečova, což je poblíž Jičína, pokud se nemýlím. A má 0,5 minuty do startu. 2, 1, máš gol! Go! A někdy i váhavý start může být dobrým startem, protože ne každý pes je z této situace závodu tak klidný a vyrovnaný a na někoho, na některého psa. 5, 4, pomalím, 3, 2, 1, máš go! Go! Zpomalím samozřejmě i proto, že tady jde o vteřinky. Ne krátkou, jenom dlouhou tráť, celých 25. A budeme odpočítávat Michalovi, řediteli závodu. 10 vteřin do startu. 1, máš gol, go. Takže ještě jednou bajkéristi jedou dlouhou. Anita Mikutová, startovní číslo 20. A ta má minutu 15 do startu. Takže Anita je z Holoubkova. Pašenka je samozřejmě na místě, protože trať je velmi náročná. A kdo tady jednou zabloudí, už se nikdy nevrátí. Tak a uvidíme, jak bude nám bloudit startovní číslo 20 a má 10 vteřin do startu. 1, máš go, go. Vidíte, že na takových těch sprintech jsou ty závody takový, nebo ty starty takový nadupanější. Go. A vidíte, tady jde o to, kdo toho víc pozbuzuje, jestli pes pána nebo pán psa, ale já věřím, že se to všechno srovná a všechno bude podle plánu a podle... Takže máme 15 vteřin do startu tohoto závodníka, může si najít až na startovní čáru ještě a budeme mu odpočítávat 10 vteřin, 5, 4, 3, 2, 1, máš go, go. Vidíte, že samozřejmě mašeři musí mít helmu, protože nejedou se jen tak projet pro zábavu s pejskem na procházku, ale jedou tu této závodnice. A máme tady 10 vteřin a vidíme tady výma. Máš go, go. Viděli jste, že ty pejsci už znají, co to je být na závodech. Jakmile slyšeli odpočítávání, málem je skoro majitel neudržel. Kdybychom tady měli vidět, Aleš. On nestartuje. Aleš nestartuje, už to vím, takže tady právě. Byl první v Canicrossu, což je běžec, dneska je na minové trati a má minutu do startu. Loni tady byl samozřejmě první, to znamená, že jsem přijel obhájit své místo ve skútru, neboli koloběžce se dvouma pejskama. 1, máš go! Go!
A minutu, a, ne, 20 vteřin do startu. Ona je z Děčína a vidíme tady opět evropský saňový pes. 4, 3, 2, 1, máš go, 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 go. Všimněte si, že každý používá jiný druh vazu, někdo ho má za koloběžku, někdo ho má za pás, tam záleží na tom, jak to komu vyhovuje. Závody na tahání krátké vzdálenosti i několik tun. A na to, když tady mají táhnout nějakého 80-kilového chlapa. Takže 10 vteřin a Luděk Šídlo z Jičína má do startu 10 vteřin. 3, 2, 1, máš go, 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 go. A Luděk se nám vydává na trať dlouhou 25 km. Závod dal i třeba na kárách a od té doby, co se vlastně začal jezdit skúter, to znamená ty koloběžky, tak pro tyto lehké střežení kolem dvou psů je samozřejmě lepší si vzít koloběžky. Go, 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 go. No a když vidím, že se nám tady dívá, že se dují kolem trati klidně. Takže, startovní číslo 7. Veronika Lévlová, která i s tímto velmi dobrým pejskem, což je v ústřední si lajskne 15 km, tak se na to zjedali. Tak. 5, 4, 3, 2, 1, máš go, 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 go. A teď se tam nezamotalo, je to dobrý. Tak, no a my tady... V létě milují švestky, doufám, že ne v zimě Slivovici. Psi vůbec ty švestky mají hrozně rádi, když jsou... 2, 1, máš go, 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 go. Tohle je ideální příprava na...
Šedé klasa, rům. Takže startovali tady samozřejmě jednak mistři Evropy, jak v longu, tak v midu. To znamená náš český mistr Evropy v LT1, to znamená v longu z roku 2004 z dnešního, to je Jan Čepek. Rovná láska musí zvítězit. Se vai.
Bez rumu. Teplej. To je čajček teplej. Ne, to není ono. Jo. Já opravdu nečím. Včera mi krk brkal už. Tak bumbej. Já se nechci napít. Bez rumu. Bez rumu. Čistej. Bez rumu. Oj. Oj. Stačí. Jenom trošku a můžu tady hodit? Jo, klidně. Budu hodit. Dobrý, můžem. Lajna. Pojď. Jede. Tak napřed. Takovou. Vykovni. Ho. Ho. Dobře, vidíte, v pohodě. Jedem, holky, jedem. Bez rumu. Děkuji, stoj. Ale na první. Aby nám tamhle příslušníci nedali dejchnout. Četla, až tam přijedete. Ano, jistě. Tak tvůj, hodný. A díky, na sklep. Jo, zdar. Díky, na sklep. Vyváříš? Ten mu to vzal. Jsem zvědavý. Pak z toho mám, tak jdeme, hop. Stůj! Kudou, Bumba! No, můžeme jim dát jednou trochu, když bumbám já.
jsme šikovní. Hodný jste, hodný. No, to by taky... Thank you.
se umístil David Láter. A samozřejmě poha. Na místě pátém se umístil Filip Kostelecký, který likviduje trať. Už takhle malý a už takhle pomáhají. Na místě čtvrtém vystoupá na třetí místo. Samozřejmě pohár, diplom. Něco sladkého určitě i něco plyšového. Děti, pojďte blíž. Tomáš Hanuš. Tohle je Zuška. Tady budeme. Tam určitě je Marku. Samozřejmě neuvidíme, protože herecký mít bude až za dva roky z jednoho prostého důvodu, protože příští rok tady bude mistrovství Evropy ve sprintu, takže uvidíme se s některým na jeličkách, s některým na dalším ročníku v Červeném Kostelci, anebo za dva roky tady v Hradcu. U Hradce Králové. Těším se na vás, na všechny, mějte se moc krásně a máš go! Tak mě to mám vyzvednout. Mě? No, laskám to do mikrofonu. Tak už jdeme? Bof! No já nebudu. Já jsem říčka.